Na Tachovském zámku byla v závěru loňského roku zahájena nová výstava s názvem Adolf Kašpar a jeho lid od Boru a Tachova. Expozice představuje dílo tohoto významného českého malíře a ilustrátora. K vidění jsou kromě jiného i krojové pohlednice, které autor vytvořil při svém pobytu v našem regionu. On pobýval vlastně v roce 1907 v Holostřevech u pana faráře a tam vlastně celou tu sérii namaloval. Takže to, co na těch pohlednicích je, je také zároveň i trochu obrázek toho, jak třeba to na faře vypadalo, jak to vypadalo na hřbitově, protože on to dělal autenticky. Na pohlednice narazila Alena Mautnerová zhruba před 4 lety. Aby je mohla představit i tachovské veřejnosti, stala se následně, jak sama říká, sběratelkou Adolfa Kašpara proti své vůli. Těch krojových pohlednic by se vlastně nenechala udělat celá velká výstava a asi by to tak úplně pro ty lidi nebylo zajímavé, takže jsem chtěla předvést i to ostatní, takže jsem vlastně musela některé věci, když se objevily, koupit. Je tady fůra pohlednic, které on maloval. Nechybí samozřejmě ani knihy, které Adolf Kašpar ilustroval. Některé si mohou návštěvníci i prolistovat. Další exponáty na výstavu zapůjčila malířova rodina, jejíž zástupci se dokonce zúčastnili i prosincové vernisáže. No já jsem úplně překvapen, jak nádherně a na jaké úrovni jste to udělali, ale hlavně jsem překvapen Tachovským zámkem. Já jsem teda v Tachově jednom z mála míst v Česku, kde jsem nebyl, jinak všude cestuju velice rád, pač fotografu, celý život jsem pracoval jako výtvarný fotograf, takže jsem jezdil hodně po republice. A to samé i ta jízdárna, to jsem také viděl poprvé, takže už se těším, až se sem podívám za pěkného počasí, abych se mohl podívat i dovnitř. Velkou pochvalu Pavel Horník směroval hlavně na adresu autorky výstavy Aleny Mautnerové, která skutečně objevila věci, o kterých já jsem ani nevěděl, protože ty pohlednice, těch krojů, řadu z nich znám, ale ta hlavní část těch německých, ty u nás doma nikdy nebyly a jsou v muzeu v Šumperku, který se sehnali jiným způsobem, takže o to jsem vůbec nevěděl, že takové pohlednice existují. V souvislosti s Adolfem Kašparem musíme určitě zmínit i jeho nejznámější práci, kterou je ilustrování knihy Babička. Stalo se tak, když mu bylo teprve 25 let. Takže on Babičku ilustroval takhle mladý a vlastně on se převážně prezentoval těmi ilustracemi a dělal toho hrozně moc. Kromě pohlednic, ilustrací, on vlastně potom tím byl vázaný, těma ilustracemi, ale on taky chodil do přírody, aby se cítil volněji a nebyl jenom vázaný tím, že musí nakreslit to, co je v tom textu a že si volně bude malovat také to, co chce on sám. Výstava bude na zámku k vidění do 18. března. Otevřeno je od středy do neděle od 10 do 17 hodin.